Krásný den, dneska jsem připravila téma hranice. Hranice, jak je vlastně vyzařovat, jak je dávat najevo. To je takový téma asi každýho z nás, protože v našich životech nejsou jenom lidi, kteří jsou příjemní, hodní, respektující. Ale hodně často se setkáváme i s lidmi, kteří jsou opační. Takže nerespektující nic a nikoho, jenom sebe. A někdy ten člověk je totál toxický, je to nějaký prostě narcis, někdy má jenom takový podivný způsoby chování a je to tam změnitelný. Ale je to jedno, my vlastně, když si zvládneme ty hranice nastavit nebo nastavovat, protože my je vlastně v průběhu života, dne, můžeme měnit pořád podle toho, jaký máme uvnitř potřeby. My musíme nejdřív poznat, co se nám líbí, co se nám nelíbí, znát sami sebe, aby jsme mohli nastavit. To nastavení je vlastně o tom, že vyzařuju tu energii natolik silně, že zvenku každej, úplně každej pozná, kde ty hranice jsou. A když je zkusí překročit, když je to nějaký opravdu nerespektující psychouš, doslova, nebo narcis, který prostě to zkouší a zkusí je překročit, tak prostě jenom úplně jednoduše řeknu ne, prostě ne. A může se stékat, jak chce, může to zkoušet, jak chce, může strašit, jak chce, může vydírat, jak chce. A prostě to s váma nehne, protože za prvý se nebojte, za druhý víte, kdo jste. A máte sami sebe na prvním místě, takže to, že někdo před váma začne hrát divadlo, jaký je chudák, vám prostě bude jedno, protože víte, že když ty hranice překročíte, tak půjdete sami proti sobě. Svým způsobem znásilňujete sami sebe, svoji vlastní ženskou energii. A pravda je, že někdy ty hranice změnit můžeme. Můžeme je posunout, můžeme je víc otevřít, můžeme vyjít tomu druhému vstříc. Ale musí to být člověk, který je opravdu laskavý, respektující a ne ten jeho opak. Takže samozřejmě, že je v pořádku třeba, když mi někdo řekne, já vím, že prostě tobě se nechce dělat tohle, ale opravdu potřebuji s tím pomoct. A vidím, že to je důležitý, tak to klidně udělám a nemám s tím problém. Ale nesmí to být v případě, že ta energie teče jenom na jednu stranu, že ten jeden furt bere a furt chce brát. Takže teďko, ať to není moc dlouhý, já nemám ráda dlouhý videa, ani dlouhý texty, co jste si všiml jistě. Mě samotnou potom strašně nudí, totiž mě strašně nudí dlouhý videa, dlouhý texty, já to nikdy nedočtu. Takže se snažím to vždycky zkrátit všechno. Jak teda s těma hranicema? Ono to není jako práce na, že si vemu jeden šutřík na večer, zamedituju si s ním a je to, nebo si udělám mřížku a to je práce na hrozně dlouho, je to o tom poznávat vlastně, kdo jsem, co chci odkryvat, to svý nitro, tu svoji podstatu a zbavovat se různých těch přesvědčení programů, které nám byly fakt vštípený zvenčí a my jsme jim uvěřili a vezeme se v tom a myslíme si, že jsme úplně někdo jiný, svoje potřeby opomíme. Tohle je prostě práce na dlouho, samozřejmě. A je důležitý na tom pracovat. Já ani si nemyslím, že by třeba takhle ve videu nebo v textu to šlo úplně popsat, protože ta cesta k tomu opravdu je dlouhá. My třeba to děláme v těch workshopech, že od začátku, od toho detoxu a jak se prochází těma různýma workshopama, tak se to k tomuhle vlastně dostaneme. Jo? Že odkryjeme spoustu věcí, posílíme, změníme, přenastavíme a ta práce tam prostě je vidět. Ale nejde to úplně jako říct celistvě takhle ve videu. Takže já opravdu vytrhnu z kontextu to téma těch hranic a jak je posílit. Kdokoliv, ať je na tom jakkoliv, kolik má zpracováno, je to jedno. Když s tímhletím začne, tak si posílí hranice. Čímž samozřejmě neříkám, že to stačí, protože my musíme pracovat na té srdeční čakře, aby jsme mnohem víc vnímali, aby jsme cítili, kdo jsme, čistit křížovou čakru, kořenovou, jo, aby jsme se zbavili strachu, aby jsme přestali furt se bát života a snažili se jenom přežít a nedokázali si ten život vůbec užívat, protože život má být legrace hlavně, má to být zábava,
Takže žádný jako strach a tak podobně. Ale když prostě kdokoliv teďko si řekne, dobře, já mám třeba nějaký problém s člověkem, může to být rodič, může to být partner, může to být šéf, kdokoliv prostě, sourozenec. A ten člověk je toxický, absolutně nerespektuje, co mu říkám, ale problém je, že já s ním prostě musím komunikovat. Nemůžu nastavit ten kontakt, nemůžu se mu vyhnout, nemůžu mu zmizet ze života a musím to nějakým způsobem zvládat. A teďko jde o to, jak vlastně každý z nás má určitý vyzařování. Máme vibrační frekvenci, na který dominantně vyzařujeme. Jo, někdy máme energetické propady, ale to se na tom vyzařování celkově až tak neprojeví. To je jenom, jako je to vidět ty různé proměny každého podle toho, jakou má náladu, kolik má momentálně energie, to je jasný. Ale máme prostě celkově nějaké vyzařování a nejenom, že máme tu vibrační frekvenci, ale to vyzařování má i různou sílu, tu amplitudu. Abych se do toho moc nezamotala, ale tak snad ne. Jo, prostě někdo září hodně a někdo září málo. A když ten člověk, který třeba je toxický a nerespektující, bude zářit víc než já, bude mít silnější to vyzařování, silnější tu amplitudu, bude mít prostě víc energie v pupeční čakře. Tak já, i když prostě budu hodná, laskavá bytost, která s ním chce jako v klidu komunikovat, na všem se domluvit, tak mě to prostě sejme. On mě převálcuje, ten člověk. Já musím se dostat do toho stavu, kdy to moje vyzařování je silnější než jeho. Čím silněji vám září ta pupeční čakra, čím víc máte energie, tím je horší pro vnější okolní svět, aby vás ovlivnil. Aby za vás tvořil tu vaši realitu. Abyste vlastně se nechali stáhnout na tu jeho frekvenci. Třeba u toho konkrétního toxického člověka, se kterým se nemůžete domluvit. Když prostě budu mít já silnější vyzařování než on, tak on mě nemůže stáhnout na tu svoji frekvenci manipulace, strachu, viny, vydírání, čehokoliv. No to vydírání, to může být emocema vydírání, jo? To není jako, že mi říká, já ti to zaprovedu. On začne fňukat, třeba to dělají i chlapi ženský, začne, já jsem takový chudák, já dělám všechno pro tebe, jo, nebo prostě, jo, to jsou ty takový ty manipulativní způsoby, kdy vás vlastně vydírá tím, že je to hodný člověk a snaží se vám jako vnuknout ten pocit viny, protože vy jste zodpovědný za to, že on se cítí špatně. Jo, třeba matka nebo někdo prostě to dělá taky, že jo, vydírají ty svý děti, aby k ním častěji zjezdili, aby se o ně starali, aby jim pořád volali, aby je krmili tou svojí pozorností. Jo, takže takhle myslím to vydírání. A já, když budu mít to silnější vyzařování, nebude ze mě zlej člověk, když současně pracuju na celém energetickém systému a mám otevřenou srdeční čakru. Nebude ze mě zlej člověk. Jenom ze mě bude trochu víc nelítostný člověk. Prostě nebudu litovat někoho, kdo mě chce obrat o energii. Nebudu litovat zloděje. Protože on nemá. Jasně nemá, může se taky napojit na svůj vlastní zdroj. A já prostě nechci dávat energii každému na potkání. Když ji chci někomu dát, tak ji dám. A dám ji bezpodmínečně, dám ji ráda. Ale když si někdo vynucuje, tak to prostě ne. A zrovna tak, když prostě potřebuji s někým komunikovat, třeba v práci s nějakou kolegyní nebo s kolegou, a je tam vždycky nějaký zádrhel, nedá se s nima domluvit. A i když vím, že to, co říkám, je správně, že to mám dobře nastavený a že mě stejně vždycky jakoby rozloží a pak se začneme hádat nebo něco, tak zase, když budu mít silnější vyzařování, tak se to nestane. Prostě řeknu, bude to tak, tak a tak a ono to tak prostě bude. To je krása silných hranic. To je to kouzlo, který můžeme všichni prostě pro sebe aktivovat, objevit, odhalit. Takže teďko, jaký šutřík? Máme teďko dvě možnosti. To, aby jsme poznali líp ty svoje hranice. Tam třeba je dobrý pracovat s floritem, ale to je mám zavaný florit takhle. To je pro případ, že opravdu třeba nevíte úplně, co chcete. To je práce na díl. Jo, nebo můžu s peridotem si čistit pupeční čakru, solar, srdeční čakru, tyhle ty tři čakry. Čistit peridotem a dlouhodobě s ním pracovat. Ona pomůže dozrát, postavit se sami za sebe. Jo, je to takový čistič, takže ten je úplně na to úžasný. A pak ještě z těch, který nám pomáhají líp poznat, co chceme, cítit, co chceme. Já to musím cítit v sobě. To není jenom, že to hlavu vymyslím, já to musím cítit v celém těle, musím to cítit celým svým srdcem, jo?
Zelený turmalín. Prostě to cítím v srdci. Nebo myslím dokonce srdcem, ne hlavou, ale srdcem, protože já to tam převážím. Je tohle moje cesta, není to moje cesta, chci to takhle, nechci to takhle. Tak když ty hranice neznám. A potom, když už vím, kde tu hranici mám, vím, že když prostě na mě jde nával zlosti, že mi někdo leze do hranic. Že to není, že já jsem prostě špatný člověk, protože se furt stekám, ale protože furt někde ustupuju. A samozřejmě na to už musím mít taky jako rozlišovací schopnosti. Ale ty, jak jsem říkala, ty kameny, které může použít úplně každý, aby zesílil to vyzařování ty pupeční čakry. Pirit. Úplně prostě luxusní kámen. Takový rytíř, který vás ochrání, zahalí vás do té své energie a vy se budete cítit bezpečně, vám se prostě bude v něm, s ním, bude vám s ním tak dobře, že se nebudete bát říct nahlas svůj názor, nahlas nebudete vůbec jako se bát říct svoje potřeby a říct ty své hranice. Klidně z těch hranic někoho vystrčit, říct, hele, jdi, už si to přehnal, tady ne prostě. Ale když budu tou jeho energií krásně nadopovaná. To znamená, buď ho budu mít u sebe, můžu si tu jeho energii fakt jako prodýchávat, to energetický pole, no aspoň ho mít u sebe a budu ho v tom poli mít prostě. Tak budu silnější. Budu silnější, budu mít silnější to vyzařování, budu zářit silněji. Takže ten je na to skvělý. Další úplně luxusní pomocník. Tygří očko. Když si vezmete tygří oko, nebudete se bát vytáhnout drápy, nebudete se bát na někoho zaprskat a bude vám úplně jedno, co si o vás myslí jako kočce. Kočce je taky úplně jedno, co si o ní myslíte. Veme si, co chce, přijde, kdy chce, odejde, kdy chce, nenechá si nic vnutit. Přesně takový budete, když budete pracovat s tygřím okem. Takže tygří oko, úplně luxusní kámen na to, abyste si udrželi svý hranice, abyste se nebali škrábat, kousat, prskat. A na druhou stranu, když se vám to bude líbit, tak se od někoho necháte klidně pohladit. Tak. Potom, skvělej vltavínek na hranice. To je fakt jako nálož, ty si představte, jak letí nějaký ten, nevím, co to bylo, jestli to byl nějaký asteroid, nebo co to tady přistalo. Tak jak letí tím vesmírem s tou obrovskou energií. A teď vám přilítne do toho energetického pole a udělá tam bum. A každý, kdo tam vleze a bude tam chtít škodit, tak poletí, protože budete mít tu hybnost toho vltavínu. Když si máte vltavín, budete ostrý, nebudete se bát říct, hele ne, budete mít dost energie na to, abyste se bránili. Prostě to vyzařování se absolutně změní, když si vezmete vltavín, tak si na vás jen tak nikdo nedovolí. Takže vltavín na ty hranice taky skvělej. Další je výborný citrínek. S tím se dá taky krásně pracovat. Pomůže vám zesílit to vyzařování té pupeční čakry. On pracuje jinak než ty ostatní kameny, on je spíš takový trenér, takže vám pomůže dosáhnout toho, čeho chcete. Takže když třeba si stavíte, uděláte nějaký dlouhodobý plán, že třeba s někým máte nějaký vztah, je trošku narušený a chcete ho spravit, víte, že ten člověk není úplně toxický, jenom to prostě od začátku máte divně, tak s tím citrínem on vás povede, abyste prostě začali jinak vyzařovat, abyste jinak nastavili tu komunikaci a pomůže vám s tímhle. Že ten citrín bych fakt doporučila na ty vztahy, které nejsou úplně jako patologický, nejsou toxický, jenom je to třeba trošku poopravit, jo? Takže citrínek, pak tady mám ještě skoril, ten můžete použít vždycky, ten vám celkově posílí tu energii, úplně zvýší ty průtoky energetickým polem, takže budete silně vyzařovat, i když budete mít ten skoril. Takže tam je to tutovka u skorilu, klidně si můžete vzít skoril a ještě k němu jeden z těch kamenů, co jsem říkala, a bude to úplně jako mega silný. Jo. Takže skoril ten, když budete mít větší a ten druhý kámen třeba jenom maličkej, tak to bude úplně perfektní. Takže to bude dneska všechno. Příště zkusím vymyslet nějaký míň mužský téma, protože mám hodně ty témata teď v těch videích o té mužské yangové energii. A příště zkusím něco opačného. Takže uvidíme, co to bude. Takže se mějte dneska krásně a uvidíme se příští týden.